Dobrý večer. V uplynulých 24 hodinách až do dnešního rána nejvíce sněhu spadlo na jižní a také střední Moravě, včetně Českomoravské vrchoviny. Na některých místech až 30 cm sněhu. I v Praze máme kolem 15 cm vysokou sněhovou pokrývku a protože nejméně sněžilo v západních a jihozápadních Čechách, je ta pražská hodnota srovnatelná s tím, kolik přírodního sněhu mají například na šumavském Churáňově. I dnes převládala u nás velká oblačnost a na většině území se sněžení vyskytovalo. Teploty zůstávaly především v Čechách pod bodem mrazu, takže sněh i nadále zůstává ležet. Na Moravě a ve Slezsku se teploty pohybovaly slabě nad nulou. Sněžení se tam proměňovalo v déšť se sněhem nebo přechodně v déšť a ten na podchlazeném zemském povrchu i na té sněhové pokrývce namrzal. Kde konkrétně sněžilo a jak intenzivní srážky byly, už ukazují odrazy z meteorologických radarů, které shrnují období od dnešní půlnoci až do současnosti. Právě jižní střední Morava a také severní Morava tam sněžilo nejvíce, pak přechodně v průběhu dne srážky na spoustě míst ustávaly. Další teď velmi intenzivně se objevují jak na vrchovině, tak ve východních Čechách a posouvají se směrem k severozápadu. Měly by tedy zasáhnout i ty severní části České republiky a tam by mělo sněžit nejvíce právě v průběhu noci. Příčinou toho stávajícího počasí s velkou oblačností a se sněžením je rozsáhlá tlaková níže. V podstatě veškerá oblačnost, která je nad Evropou, právě s touhletou tlakovou níží souvisí. Střed otáčení, tedy střed nízkého tlaku vzduchu, byl v odpoledních hodinách někde nad severní Itálií. Bude se přesouvat nad Karpaty a ta tlaková níže si podrží svůj vliv na počasí u nás ještě minimálně zítra. Vyplňovat se bude až v pondělí a vystřídá ji potom v polovině týdne od severu nevýrazný výběžek vysokého tlaku vzduchu, který bude příčinou ustávání srážek a zároveň také částečného protrhávání oblačnosti. To rozhodně ale neplatí ještě o zítřku, kdyby převládající zataženo mělo být v celé České republice. Ostatně detailní numerický model ukazuje, kde se budou vyskytovat a jak intenzivní srážky. Je velmi pravděpodobné, že zítra v dopolední hodinách budou na některých místech přechodně ustávat, další se potom odpoledne objeví. Na většině míst by se mělo jednat o sněžení, jen přechodně na východě České republiky mohou být srážky smíšené nebo případně přechodně i dešťové a opět na podchlazeném zemském povrchu namrzající. Teploty odpoledne by totiž měly zůstávat na většině míst pod bodem mrazu, jen na Moravě a ve Slezsku budou možná slabě nad nulou. Ranní minimální teploty minus 2 až minus 6, na Moravě ve Slezsku kolem nuly, tedy minus 2 až plus 2 stupně Celsia. Foukat bude severovýchodní vítr 2 až 6 metrů za sekundu, na severních pohraničních horách s nárazy kolem 15 metrů za sekundu. A protože i nadále bude převládat zataženo se sněžením, případně na východě se srážkami smíšenými, budou se i nadále tvořit sněhové jazyky na horách Závěje, na východě České republiky potom ledovka. Během noci může připadnout 15, během zítřejšího dne dalších 15 cm nového sněhu. Zítra totiž bude převládat zataženo na většině území s občasným sněžením. Vítr zpočátku proměnlivý, později severozápadní 2 až 5 metrů za sekundu, teploty odpoledne minus 4 stupně Celsia až 0, na východě až plus 3, v 1000 metrech nad mořem nejčastěji okolo minus 4, ale v Beskydech bude tepleji, tam kolem 0. O větru už jsem mluvila, i srážkové úhrny, tedy případně 15 cm nového sněhu, už jsme také probrali. Teď ještě výstražná informace, která platí i pro následující hodiny. Hovoří jednak o nové sněhové pokrývce, která by se u nás měla vyskytovat a v průběhu noci ještě o možném riziko tvorbu sněhových jazyků a také závěji. Výstraha na ledovku ve východních Čechách a na Moravě a ve Slezsku platí až do pondělního dopoledne. V rychlosti k dalším dnům, v pondělí převládající oblačnost, zataženo místy ještě slabé sněžení, teploty minus 5 až minus 1 stupeň Celsia, v úterý převládající oblačno a místy slabé sněhové přehánky. Při vyjasnění budou teploty klesat až k minus 16 stupňům Celsia, odpoledne minus 7 až minus 3. No a podobný charakter počasí s nízkým ranním minimem při vyjasnění vydrží i ve druhé polovině pracovního týdne a také o nastávajícím víkendu. Tak tolik počasí pro tuto chvíli. Dobrý večer. Je ten správný.